To je tak super. A já bych chtěl jenom říct, ještě předtím, než zaspíváme tu písničku. Tak tuhle písničku jsme vydali před týdnem a už dneska slaví přes 100 000 výdutí na YouTube. Díky vám, je to písnička Cítím a tuhle písničku chceme věnovat dnešníkama všem lidem, který si prošel láskou a bohužel mi to nevyšlo. Každému se to stalo, každému se to stává, takže písnička Cítím jenom pro vás. Dělají Kláru, ne? Říkám, já tady nebudu sama.